Tachov má první venkovní posilovnu. Nové takzvané workoutové hřiště vzniklo na zdejším sídlišti Rapotínská. Město na jeho pořízení získalo státní dotaci. Venkovní posilovna je zařízení pro možnost cvičení venku na venkovních konstrukcích. Realizována byla vlastně na základě podnětu i místní workoutové komunity. Nové sportoviště je vybaveno jednou hlavní sestavou, k dispozici je navíc ještě dalších 5 doplňujících prvků. Cvičit tady může v podstatě každý, kdo se na sportovní činnosti tohoto charakteru fyzicky cítí. Vlastně je to cvičení bez zátěže, zátěž tam tvoří váha vlastního těla. Je teda určená především mládeži, ale jak už jsem říkala, kdo se na to cítí, může ji využívat. Venkovní posilovna v této podobě přišla na víc jak 500 000 korun. Zmíněnou dotaci ve výši 300 tisíc získalo město od ministerstva vnitra, konkrétně z programu prevence kriminality mládeže. Podoba, ve které se nachází venkovní posilovna v současné době, je konečná, jako možnost na rozšiřování už tam na tomhle stanovišti není. Na Rapotínském sídlišti nešly ale letos peníze jen na toto zařízení. Částečně bylo obnoveno také dětské hřiště, které se nachází vedle venkovní posilovny. Byl tam umístěn nový víceúčelový herní prvek a taky velmi oblíbená houpačka, takzvané hnízdo. V rámci úprav byly také opraveny a natřeny stávající herní prvky a lavičky. Bylo taky uděláno nové oplocení, které oddělilo dětské hřiště od té venkovní posilovny. Město samozřejmě věří, že jak hřiště, tak nová venkovní posilovna budou hojně využívány veřejností. Je teda smutný, že v poslední době dochází k poškozování i krádežím na dětských hřištích. Nás to mrzí o to víc, že město teda vynakládá nemalé úsilí i finanční prostředky na obnovu a údržbu dětských hřišť a lidé bohužel teda jako si neuvědomují, že neokrádají město, ale potažmo sebe a svoje vlastní děti. V souvislosti s workoutovým hřištěm ještě zmiňme, že úplně původně ho chtěl Tachov vybudovat v areálu sportovišť, konkrétně v prostoru knížecí aleje, kde v minulosti bylo hřiště dětské. Tento záměr stále trvá. V budoucnu by chtěl mít Tachov venkovní posilovnu i tam.